Takže ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa. A jako první věc na začátku tohoto videa, tak jsem se vám chtěla omluvit za to, že v minulém videu jsem se s vámi nerozloučila, ale zapomněla jsem na to. Takže se jenom omlouvám. Tak a vrhneme se na video. Bude to teda... Já nevím, jak to mám úplně začít. Takže začnu takhle. Toto video, to, který natočím, tady toto, tak už není v trendech. Bylo, co jsem viděla, tak bylo minimálně 2 roky zpátky v trendech, takže to teď není. Ale prostě jsem si řekla, že to chci natočit, takže to natočím. Je to moje nejoblíbenější seriály z Netflixu. Mám to napsané v telefoně, ty seriály, takže kdybych četla jakoby z telefonu, tak ať víte jakoby proč. Když si to jenom najdu, počkejte. Doufám, že vás to bude bavit, když tak bych udělala jakoby další part. Tak. Jo. Tady. Nemám to nějak seřazený od nejlepšího po nejhorší, ne, mám to prostě nějak vypsaný. Takže první mám Umbrella Academy, má to teda 3 řady a 4. má vyjít 8. srpna. A je to o tom, že prostě sourozenci Hargryovi se roky potom, co se postavili jako mladí superhrdinové, potírající zločin a dlouho od chvíle, kdy spolu ztratili kontakt, se schází a u hrobu otce a přemístí se do jiného roku, kde jejich otec ještě žil a zjistí, že má jinak jakoby děti. A prostě ten děj se točí, jakoby, že třeba, já nechci úplně spoilerovat, jo. Jinak vám to asi jakoby popsat nebudu, budou proti sobě jakoby se rvát a tak. Jej. Potom toto je nějaký seriál, který mám jenom seriál, jo, žádný film. Můj život Waltrovic kluky. To se mi taky hrozně líbilo. Tady tyto seriály jsou spíš v mém věku pro holky. Je to prostě hlavní postava jménem Jackie zjistí, že jí umřela rodina a tak se odstěhuje za tou a Strejdou, kteří mají přibližně 12 dětí a všichni jsou kluci. Takže si asi můžete jakoby představit, jaký to je, že takový s klukama, ono to není úplně jakoby nejpříjemnější. Žít jenom s klukama, no jedna holka tam je dobře, ale to je malá. A ono to je takový jakoby divný, nepříjemný spíš. Tady tento seriál je spíš jakoby pro menší holky. Jmenuje se to Julie and Phantoms. Toto je seriál spíš pro malé, hlavní postavě jménem Julie. Zemřela máma, když byla malá, její máma pracovala v klubech. Když je Julie cca 14 let, tak si pustí CDčko a vybavnou na ní 3 duchové, se kterými si udělá skupinu jménem Julie and Phantom a budou postupovat se skupinou dál a dál. Jakoby budou skupinu vyvíjet a budou hrát na různých koncertech. To je spíš o tom hraní a skládání a tak. Máme 3. A mám jich tady 6, takže jsme v polovině. Tak jo, toto je spíš zase v mém věku. Tady už pro menší myslím nebude. Pro menší. Jakoby menší se na to můžou kouknout, ale na Netflixu je od 13 do 12 let. Takže tak.
Čtvrtý mám Summer dělá vlny a hlavní postava jménem Summer si zvyká na život v obspalém městečku Shorehaven, kde se seznámí s mladým trufařem Arim. Ten se po vážném zranění zase chystá soutěžit. Jsou 2 řady. Soutěžit se chystá jakoby surfovat, protože při surfaření se jakoby zranil. A ta Summer, ať to trochu pochopíte, tak ta Summer se bude stěhovat do toho Shorehavenu, proto se na to městečko zvyká, protože musí tam odstěhovat, protože její máma pracuje hodně. A má nějakou práci někde, nevím, teď nevím přesně kde, ale prostě ona někam jde do práce jinam a ona prostě jde do toho městečka. Jdeme na 5. Ginny a George. Já jsem zakrytá, protože mi je trochu zima. Tak jo, Ginny a George jsou 2 řady. Georgia Millerová, to je jakby její máma. Dorazí s dcerou Ginny a synem Austinem do malebného novoanglického městečka Wellsbury a hned udělá na nové sousedy dojem. Takhle bych vám asi řekla tu první řadu a je první řada, ale má teďka nějak být takoby druhá řada. Takže se hrozně těším. Úplně. Už potřebuji vidět. A poslední, co tady mám, jakoby, a tak. v první jakoby sérii, když to tak řeknu, tady tohoto videa, tak je Sabrina děsivé dobrodružství. Město Greendale se chystá na halloweenské zatmění. Hlavní postavu Sabrinu čeká zásadní rozhodnutí a má to 4 řady. Už další řada nebude, bohužel. A takhle bych vám to asi jakoby popsala, protože tady u tohoto nechci dát úplný spoilery, protože když dám jeden spoiler, tak musím dát další a když dám další, tak musím dát další a potom už byste viděli asi jakoby všechno. Takže nechci dávat ani jeden a tak no. Takže teďka vám řeknu všechny, co tady mám jakoby seriály, který jsem vám dneska přečetla. Umbrella Academy, Můj život s Walterovci kluky, Julie and Phantoms, Summer dělá vlny, Ginny a Georgia a Sabrina děsivá dobrodružství. Toto jsou tak top 6, nebo ne zatím, ale top prostě seriály, které patří mezi top několik jakoby seriálů. Mám tady zatím 6, ať to video není tak dlouhý. Tak jo, tak ahoj.